Točit hlavně. Tak, co si tady šla dělat? Že my to zdokumentujeme to tak po těch dielňách, jak robí. Jo. A. Teď to máme proti světlu. Tady se vyrábí různý keramické věci. Tady už jsou ty výrobky hotové. Tady panuje tady čilý ruch. Velmi čilý ruch. Ale nevím, jestli doma teda ještě na to bude místo vůbec na ty věci. Takže to jdeme dál. Tady se dělají svíčky, nebo se tady něco řeže. Tak. Volá se to koláč, ale je to hvězdičky jsou. Aha. No, takže tady mají hliněné věci, tady jsou zase nějaké koule, tady jsou nějaké vázičky. Bělozelená nebo bělohněda velká vaza. Vidím, to mi stačí do kuchyně. Takže toto, no, tak bělozelená. Stačí do kuchyně tak na stůl, že to má. No, tady jsou nějaké formy, tady se asi něco leje, tamhle špachtle, no tady je dělba práce. To se mi páči. Co? To je velmi blízka, to se páči velmi. Co se ti líbí? To se dva obrazy budou dětmi robit. Takovýhle obrazy se ti líbí? Ano. No to se tady líbí. Lebo to je technika lepení a papíra. To se robí děti. No jinak máme asi tak poledne, je venku strašný vedro. Ano. A už zase musíme jít dál. Bělozelená. Tady jsou prasátka, tady se do toho střádá. Tu dali len taniere a vazičky. Vazičky. Toto máš. Tak teď tam to tady něco bliká, nevím proč. Všechno pobalili, nebo pobalili.